Takže vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé, drazí kolegové, vítejte na Středu zájmu. Celodenní konferenci věnované umělcům z oblasti baletu, současného tance, nonverbálního divadla a nového cirkusu. Čeká nás náročný program sestávající z prezentací výzkumu Český tanec v datech a ze třech panelových diskuzí. V nich se k předloženým datům, faktům a závěrům vyjádří takřka 30 mluvčích. Děkujeme všem, kdož přijali naše pozvání na této konferenci vystoupit. Výzkum samotný budou prezentovat autoři jednotlivých studií. Přivítáme zde Veroniku Štefanovou, která odprezentuje základní data z oblasti nového cirkusu, Romana Vaška, který bude hovořit o baletu, Alexeje Byčeka, který bude prezentovat základní údaje o nonverbálním divadle, a já, Jana Návratová, si dovolím odprezentovat základní informace o současném tanci. V průběhu celé konference budou odpromítány a odprezentovány další údaje z našeho výzkumu, které se budou přímo týkat jednotlivých témat v jednotlivých diskusích. Takže ty začáteční PowerPointy se nebudou dublovat a budou tam informace, které nezazní v dalších částech konference. Na konci každého diskuzního bloku bude prostor pro debatu s publikem, tedy s vámi, a na sumarizaci závěrů. O sumarizaci jsme požádali Janu Bohutínskou. Strukturu programu najdete v naší konferenční brožuře, v níž chybí zmínka o pauze na oběd. Na ten vás pozveme mezi 13. hodinou a 13:45. Chci podotknout, že celou konferenci máme připravenou na minuty, proto nás pětiminutové zpoždění na začátku úplně položilo, ale snad se dáme rychle do pořádku. Na úvod mi dovolte pár slov k samotnému výzkumu, který je jádrem dnešního setkání. Poprvé jsme se s kolegou Romanem Vaškem pokusili o věcné zmapování baletu a současného tance v roce 2006. To bylo v rámci projektu Mapování kulturních a kreativních průmyslů. Inspirovali jsme se tehdy šetřením profesora Vladimíra Vašuta, který v 60. a 70. letech sledoval a popisoval český balet na základě tzv. Tvrdých dat. Tenkrát se tomu tak ještě jistě neříkalo. My se od té doby s Romanem k výzkumu vracíme zhruba každých 5 let. Aktuální šetření, které budeme dneska prezentovat, Český tanec v datech, probíhá od roku 2016 a je realizován v rámci vědecko-výzkumné činnosti Institutu umění divadelního ústavu. Naší ambicí je obsáhnout taneční a pohybové umění v co největší šíři. Proto balet a současný tanec rozšiřujeme o nový cirkus a nonverbální divadlo a v budoucnosti se hodláme věnovat i lidovému tanci a tanci v zábavním průmyslu. Výchozím polem našeho šetření byla však oblast tanečního vzdělávání. Velmi důležité, citlivé, složité pole. Tím taky dnes konferenci začneme. Výzkum zpravidla mapuje vytýčené oblasti z pohledu souborů a jednotlivců. Návratnost dotazníků, se kterými jsme pracovali jako se základním šetřícím nástrojem, a jejich vypovídající hodnota se však v různých segmentech liší. V baletu pro nás byla určující data získaná od souborů. V současném tanci to byla data od souboru a od jednotlivců, půl na půl. A v novém cirkuse a nonverbálním divadle byla určující data, která jsme získali pouze od jednotlivců. Tam se nám soubory nepodařilo detekovat. Výzkum by se nepodařilo uskutečnit bez vstřícnosti a součinnosti všech respondentů za jejich čas a námahu, kterou věnovali vyplňování někdy velmi náročných dotazníků, jim patří veliký dík. Jak už jsem se zmínila na začátku, šetření Český tanec v datech se věnuje především tvůrcům, interpretům, zkrátka lidem, kteří v oblasti tanečního umění, nonverbálního divadla a nového cirkusu aktivně působí. Abychom předešli nenaplněným očekáváním, podtrhuji, že jsme se až na výjimky nevěnovali zkoumání infrastruktury, fungování divadel, tvůrčích center, studií, festivalů a tak dál. To bylo předmětem právě mapování kreativních průmyslů. Tam se této problematice odborníci věnovali. Dále musím zdůraznit, že je třeba počítat s aproximativností dat. Především v současném tanci, nonverbálním divadle a novém cirkuse se podařilo zachytit jen vzorek uměleckého personálu.
Takže je nutné brát srovnávání veličin a jevů s určitou rezervou. V textech na tento fakt mnohokrát upozorňujeme. Nicméně celý ten proces šetření od příprav až po výsledné studie procházel odbornou oponenturou a jeho závěry mohou sloužit jako platný základ pro dnešní diskuzi, která je příležitostí pro setkání profesionálů napříč uměleckými obory a žánry. Věříme, že obsah výzkumu přispěje k řešení odborných témat profesních organizací, pomůže příslušným odborům ministerstev i samospráv v jejich činnosti. To byl náš cíl. Nebylo možné pozvat všechny osobnosti, které by měly k diskutovaným tématům jistě co říci. Proto jsme k diskusním stolkům pozvali zástupce z různých oblastí tanečního uplatnění a všechny další osobnosti jsme přizvali do publika, aby mohli v debatách, které budou zakončovat jednotlivé bloky, říci svůj názor. Konference by měla být platformou pro kultivovanou výměnu názorů, poznatků a zkušeností. Proto prosíme o věcnost, stručnost a vzájemný respekt. Na závěr bych ráda upozornila, že celá konference je streamovaná a její záznam bude dostupný na webu Institutu umění divadelního ústavu, kde také najdete PowerPointové prezentace, s nimiž vás dnes seznámíme. A samozřejmě, že tam najdete, a už jste mohli najít, všechny dostupné studie věnované tomuto výzkumu. Na Facebooku jsme v období před konferencí publikovali vyjádření dnešních mluvčích ke třem otázkám věnovaným současné situaci v oboru. Můžete si jejich reakce dohledat. Budeme ale také rádi za vaši písemnou zpětnou vazbu k naší práci i dnešní diskuzi. Předem za ní děkujeme. Závěrem bych ráda poděkovala všem spolupracovníkům a spolupracujícím institucím, které podpořily především ten základní výzkum, to dotazníkové šetření. Jedná se o organizace, jako je Nadační fond pro taneční kariéru, Vize tance, Taneční sdružení České republiky a Cirkeon. Tak, to je pro tuto chvíli všechno a já předám slovo Romanu Vaškovi k úvodní prezentaci na téma balet. Dobré dopoledne, já na úvod vám ukážu několik čísel, které se vztahují v oblasti baletu. Bude to opravdu jenom výběr. Na úplný začátek, jaké byly parametry toho samotného výzkumu v oblasti baletu. Jak už zaznělo, snažili jsme se oslovit jednak soubory, jednak jednotlivce. V tom segmentu balet, bohužel ta návratnost dotazníků u tanečníků baletu byla velmi malá, takže základem potom interpretace toho výzkumu spočívala v analýze těch dat od jednotlivých souborů. Abychom zamezili k duplicitám, tak jsme z tohoto výzkumu, z tohoto konkrétního výzkumu směřujícího na baletní soubory, vyloučili ty, kde je velký průnik hlavně personální s jinými uměleckými soubory, to je třeba otázka Decadencers nebo On, Valéhom Fatals, ale jsou to také školní soubory, které jsme mapovali v rámci výzkumu, který směřoval na taneční vzdělávání. Data, která vidíte, se vztahují buď k roku 2016 nebo za celý rok 2015. První tabulka ukazuje taneční zázemí jednotlivých baletních souborů. Vidíte, že v baletních souborech máme v současnosti nějakých 340 až 350 tanečníků. Od doby, kdy proběhl tento výzkum, došlo k nějakým změnám. Ta nejzásadnější byla v ostravském baletu, kde vidíte 26 tanečníků, ale od té doby tam došlo k navýšení úvazků na 8 tanečních úvazků, takže dnes už je to opravdu třetí největší baletní soubor v republice. Ale vidíte tady také poměrně velké zastoupení tanečníků, kteří pracují systematicky v souborech jako osoby samostatně výdělečně činné nebo na nějaké jiné druhy externích smluv. Tento počet v posledních letech pozvolna narůstá. A tady ještě vidíte složení baletních souborů mimo tanečníky, jak vlastně vypadá ten, řekněme, štáb toho uměleckého souboru. Vidíte, že v případě Národního divadla v Praze opravdu ten baletní soubor je, dá se říct, takovou institucí k instituci. A možná bych tady poukázal na jeden zajímavý fakt, že vlastně pouze jeden jediný soubor má ve svém úvazku dramaturga. Ve dvou dalších souborech alespoň deklarovali, že mají specializovaného dramaturga jako externistu.
Když se podíváme na historický vývoj počtu tanečníků v baletních souborech, vidíte, umluvám se trochu, se to osypalo čísílka, ale vidíte, že k velkému poklesu došlo mezi 80. a 90. lety zhruba o 1/3 tanečních úvazků v baletních souborech. To souviselo i se zánikem několika souborů, například servisních souborů v městských divadlech pražských nebo v Teplicích. K základní charakteristice toho uměleckého personálu v baletních souborech, co se týká genderu, mírně převládají ženy, což kdybychom se podívali do zahraničí, tak opravdu u nás je ten stav poměrně vyrovnaný. Zahraničí obvykle ty ženy převládají více. Průměrný věk v baletních souborech v posledních letech se ustálo kolem nějakých 28 let. Jenom připomenu, že před 20-30 lety byl ten věkový průměr zhruba o 5 let výše a zejména v takových těch menších regionálních souborech nebylo výjimkou, že ten průměrný věk byl mezi 35 a 40 lety. V současnosti už takřka všichni tanečníci v baletech mají, jsou absolventy konzervatoří anebo absolventy obdobných škol v zahraničí. Zajímavý je pozvolný nárůst vysokoškoláků v baletních souborech, o tom ještě budu hovořit v průběhu konference. A co je také zajímavé, vysoký podíl cizinců, kteří tvoří dnes už zhruba polovinu toho tanečního personálu v baletních souborech. Podrobněji tady ukážu dvě ty charakteristiky. Jedna se týká věku, abyste viděli, kde je to věkové těžiště v baletních souborech, že je to opravdu mezi těmi 21 a 25 lety. V tomto věku je zhruba 40 tanečníků baletního souboru. A příliš se to v posledních letech nemění, jak vidíte, za posledních 10 let. A zajímavý mě přišel i tento graf, který ukazuje proměnu té národnostní struktury. Jednak ten nárůst počtu tanečníků ze zahraničních baletních souborech ještě před nějakými 5-6 lety, to bylo něco málo přes čtvrtinu, dnes už je to polovina. Ale mění se i ta struktura. Zatímco v roce 2007 vidíte, že jsou tam hodně zastoupení tanečníci mimo Evropskou unii, mimo Schengen, tedy zejména tanečníci ze zemí bývalého Sovětského svazu, z Ruska, Ukrajiny, kteří k nám přicházeli především v 90. letech, tak v současnosti už jsou to zejména tanečníci ze západní Evropy, nejvíce ze Španělska, z Itálie, z Velké Británie. Naopak ten podíl Rusů a Ukrajinců, kteří aktivně pracují v baletních souborech, se zmenšuje. A narůstá také podíl tanečníků mimoevropských, je u nás v současnosti hodně Japonců, ale setkáte se i s několika Australany, ku příkladu. Od toho tanečního personálu přejdu k výkonům jednotlivých uměleckých souborů. Tady vidíte počet inscenací, které mají jednotlivé soubory na repertoáru a kolik uvádějí premiér. Ten počet premiér, které připravují každou sezonu, se mírně zvyšuje. Dříve to bylo obvykle dvě premiéry za sezonu, v současnosti už se to obvykle pohybuje mezi dvěma a třemi. U pražského komorního baletu šlo v tom roce 2015 o dvě premiéry. K výkonům patří i počet představení, které realizují baletní soubory nebo na kterých se podílejí. V této tabulce vidíte, že vlastně pouze Národní divadlo a Laterna Magica se podílí pouze na tom repertoáru svého souboru, ale všechny ostatní soubory se účastní představení opery, případně operety, muzikálu. Rekordmanem je tady v poněkolikáté plzeňské divadlo, které deklarovalo, že v tom roce 2015 mělo své tanečníky v celkem 203 představeních. Naopak nejméně je to jeho Českého divadla v Českých Budějovicích. A když se podíváte na poslední řádek, vidíte tam pražský komorní balet, 52 představení, což vlastně odpovídá počtu baletních představení u těch středně velkých nebo menších souborů. Další slide ukazuje návštěvnost. Tady se objevuje zajímavá souvislost mezi velikostí souborů a jeho návštěvností, že ty velké a středně velké soubory, které mají možnosti přece jenom ve stavbě toho repertoáru větší, tak ta návštěvnost je větší než u celého vícesouborového divadla, to znamená napříč baletem, operou, činohrou, případně operou, muzikálem.
Naopak u těch menších souborů je ta návštěvnost baletních představení nižší. To bylo jenom několik takových dat na úvod. Já jenom zmíním, že ve studiích, které si můžete najít na stránkách Institutu umění divadelního ústavu, najdete ty data mnohem podrobnější a i k jiným velice zajímavým tématům, které se týkají například rozpočtu divadel, souborů, platů, také jaká je konkurence, jak se poměrně konkurence v baletních souborech, jak vlastně funguje ten baletní trh, ale pak i takové velice praktické otázky, jak třeba je v jednotlivých souborech nastavená spolupráce s tanečními školami nebo s orchestrem, případně operním souborem, jak spolupracují s externím pedagogy a také, jaké mají strategie vzhledem k publiku. Já vám děkuji za pozornost. Tak, teď se budeme věnovat současnému tanci v takovém zkráceném režimu. Náš výzkum zachytil v sezóně 2015-16 zhruba 20 souborů, to v té nejširší diverzitě, kterou můžeme za současný tanec vlastně považovat. A náš výzkum zachytil 6 poměrně klíčových a taky velmi zajímavě diverzifikovaných, co se estetiky týče, skupin. V tom roce 2016 se na scéně současného tance pohybovalo kvalifikovaným odhadem asi 60 osob. Nám se podařilo získat odpovědi v dotaznících od 22, to znamená od 1/3. Struktura těch souborů je velmi podobná. Dá se říct, že je to určitý rysem fungování v oblasti současného tance, že existuje jedna až dvě zakladatelské osobnosti, kolem nich na orbitu osciluje další personál, další spolupracovníci, buď jsou to dva umělci, nebo jeden umělec, jeden manažer, a ta cirkulace a mobilita těch pracovních sil v rámci současného tance i v rámci těch ostatních žánrů a stylů je v tomto poli nesmírně čilá. Pojďme se podívat na strukturu. Můžeme vidět, že jsme to rozdělili na počet všech spolupracovníků, tam, kam až dosáhl ten dosah toho jádra, odkud až si přitáhl spolupracovníci. Vidíme, že třeba vertedánc jich má poměrně hodně, stejně jako physio-art. A tady vidíte taky soubory, které jsme podrobili zkoumání z hlediska dotazníkového šetření. A jejich užší jádra jsou potom třetinová nebo poloviční. Dále se budu věnovat věkové struktuře, kterou máme vlastně takovou nejednoznačnou, což je znova upozorňuji na tu aproximativnost, o které jsem už hovořila. Podle souboru je ten průměrný věk 30 let zhruba. Nejmladšímu členovi souboru v roce 2016 bylo 20 a nejstaršímu 50. Z těch jednotlivců, kteří odpověděli, vyšel ten průměrný věk 36, nejmladšímu bylo 26 a nejstaršímu 55. Otázka věku v oblasti současného tance a v celém tom širokém poli, které neustále zdůrazňuji, se pojímá trošku jinak. Je tam jiný koncept chápání toho věkového průběhu, než je v baletu. Je to dáno celou řadou aspektů, především estetických. Jenom doplním k tomu věku, že i přesto vlastně prudce klesá, což najdete v té studii zmíněno, prudce klesá věk aktivních tanečníků v současném tanci po 40. Genderová struktura podle vzorku jednotlivců vypadá takto. Jsou to vlastně 2/3 žen a 1/3 mužů. Dokonce jsem dospěla k určité charakteristice, jak je formován celý ten segment, tím, že v něm pracují především ženy, a to především vysokoškolsky vzdělané ženy. Nechám vaši interpretaci dál. Genderová struktura podle souboru už nevypadá zdaleka tak vyhroceně. A to také proto, že jenom si musíme uvědomit k té metodice, že vlastně ta cirkulace těch pracovníků, těch umělců mezi těmi soubory je tak velká, že vlastně nevíme, jestli se nám v těch souborech nevyskytuje třeba jeden muž víckrát nebo jedna žena víckrát. Takže tady je to jenom taková jaksi nejednoznačná
nejednoznačný výstup, nicméně vidíme, že ten poměr je v podstatě jedna ku jedné. Když je potřeba v těch inscenacích zajistit genderově vyváženou inscenaci, genderově vyváženou, vyvážené obsazení, je to možné. Národnostně, podle souboru je 64% těch souborů jsou české národnosti, Slováků je 18% a z jiných národností je to, je to stejné číslo, 18%. Z toho vzorku jednotlivců, ten je dvoubarevný, jsou to Češi a Slováci, ale je to dáno tím, že jsme vlastně distribuovali ty dotazníky v českém jazyce, takže vlastně nikdo z cizinců nám na naše otázky neodpověděl. A tady jsou výkony. V roce 2006, ve sezóně 2015-16. Vidíme, jak měly soubory, kolik měly soubory na repertoáru těch aktuálních projektů. Rekordmany jsou 420 people, kteří jich měli 13. Tady vidíme projekty od založení skupin, všechny byly zhruba založeny kolem roku 2000. Nejstarší je zde Verte Dance, nejmladší bude Physio Art, tak vidíte, jak se vlastně to portfolio toho souboru postupně nabalovalo. Nicméně zase rekordman 420 people, který zdaleka není nejstarším souborem s 27 projekty od založení. Nové tituly za sezonu pořizují všichni zhruba stejně, jeden až tři, dá se říct v tomto rozptylu. Přehled repríz. Průměrný počet repríz, to je ten prostřední sloupeček, se velmi liší. Vidíme, že u Verte Dance máme například 20 až 100. Tu stovku přičítejme korekci, která je inscenačním hitem a reprízuje se velmi zhusta, ale vysokou reprízovost má například i to 504. A maximální počet uvádění projektů je také velice různé, například 420 people má projekt starý 10 let, který stále uvádí, jiná životnost projektů je od 2 do 5 let. Reprízy v roce 15. Vidíme, že doma například Verte a 420 people vystupovali velmi četně, například Mesa nevystoupila ani jednou, za to vystoupila 9krát v zahraničí. Z těch zahraničních vystoupení vidíme, že taky vysoké číslo u Verte poměrně hodně jezdil do 504, u Thunder Horse vidíme nejnižší číslo pro prezentaci v zahraničí. A poté návštěvnost, zase rekordmanem v návštěvnosti je soubor 420 people. Nejnižší návštěvnost zachycenou má v tomto období Mesa. A podívejme se na celková čísla, kdy vlastně inscenace těchto šesti souborů vidělo zhruba 25 tisíc lidí během jedné sezóny a průměrný počet návštěvníků na jedno představení je 99. Podíváme se na jednotlivce, jak byli zaměstnáni během toho období sledovaného. Průměrně vystoupil každý tanečník současného tance zhruba v 5 projektech. Minimálně to bylo ve 3 a maximálně v 11. Spoluautorství nebo autorství těch projektů vykazuje 67 respondentů. To je taková příznačná věc pro tuto oblast, že se podílejí umělci i autorsky na tvorbě inscenací. Zajímalo nás také taková složitá citlivá věc, o které tady bude ještě řeč v průběhu konference, jak na sobě současní tanečníci intenzivně pracují, jak se sebe vzdělávají, protože tahle ta sféra profese je odkázána na jejich vlastní disciplínu, na jejich vlastní formování. Tak zjistili jsme, že průměrně 3krát do roka se alespoň zapíší na nějaký vzdělávací formát. Někdo ovšem dosáhne až 60, je to taková permanentní práce, 60 v workshopu nebo nějakých vzdělávacích programů za rok. Protože si to musí platit, tak jsme se ptali, kolik jsou ochotní nebo kolik investují do toho sebevzdělávání. Tak medián té investice je 6 tisíc, ale nejvyšší částka byla až 100 tisíc za rok. Takže do té své práce na sobě, což je velký rozdíl třeba od
umělců v baletních souborech, kteří mají třeba tréninky vlastně v rámci své pracovní činnosti a nemusí do nich investovat. Pak jsme se ptali na tu frekvenci, tady vidíte, že jen 3 z těch dotazovaných trénují denně, několikrát týdně 7, několikrát měsíčně zase 3, příležitostně 7 a minimálně 2. Takže spíš je tam taková tendence k tomu se o svoji kondici starat co nejvíce. Pak jsme se ptali na takové postojové otázky, jak se těm umělcům v jejich prostředí uměleckém žije. Zeptali jsme se jich na příležitosti, jestli se setkávají s dostatkem, nedostatkem nebo nadbytkem pracovních příležitostí ve svém okruhu. Zjistili jsme, že je tam řeč i o nedostatku a dostatku, ale nikdy ne nadbytku. A ta spokojenost je taková mírně nadpoloviční. Tady jsme se také na úroveň profesionality. Nějak jsme jich blíže nespecifikovali, nechali jsme vyjádřit ten pocit toho, že se pohybují v profesionálním prostředí, ten výklad toho pocitu na těch respondentech. A vidíme, že dostatečnou a velmi dobrou, řekla zhruba polovina, stejná část těch lidí, a za nedostatečnou ji považuje tu profesionalitu v oboru zhruba 11%. A jak se cítí ta atmosféra, která je velmi jaksi důležitým elementem pro setrvávání v oboru, tak tady vidíte, že skoro 80% odpovědělo, že je proměnlivá, 20%, že je skvělá a nikdo si nestěžoval, že by byla špatná. Tak já vám děkuji za pozornost a předávám slovo Veronice Štefanové a budeme hovořit o novém cirkuse. Dobrý den, děkuji za uvedení a dovolte mi, abych vám v následujících několika minutách představila jen některá data a údaje, které se podařilo nashromáždit v rámci oboru nového cirkusu, protože řada těch údajů a dat ještě zazní z úst Romana Vaška v průběhu dnešní konference. Co se týče oboru nového cirkusu, tak jsme se zabývali daty výkonnostními a ekonomickými, tedy těmito ukazateli za rok 2016, díky čemuž se jednotlivci tohoto oboru mohli vyjádřit k různým profesním otázkám a situaci v tomto poměrně mladém oboru. Na začátek bych ho možná vymezila, nevím, jestli všem, kteří tady jste, je známo, co je nový cirkus, sami teoretici v tom někdy tápou. Řekněme tedy, že je to druh živého nebo performativního umění, který se zakládá na fúzi cirkusových umění s jiným uměleckým druhem nebo uměleckými druhy, jako je výtvarné umění, hudba, film, tanec. Divadlo zmiňovat nebudu, to by bylo diskutabilní. Co se týče ještě nástrojů, tak cirkus vychází především z náročného fyzického pohybu, tedy z artistiky, což je druh scénického umění, který se zakládá na náročném fyzickém pohybu a vychází z harmonického celku ladnosti a vrcholného fyzického výkonu. Cirkusová disciplína je tu pouze nástroj k vytvoření nového scénického jazyka. Máme hovořit o oboru nového cirkusu v České republice, bylo by dobré začít představením infrastruktury. Důležitou součástí jsou i festivaly, ať se to někomu může zdát překvapivé, ale především díky festivalům se nový cirkus do České republiky dostal jakožto importované umění ze zahraničí. I přesto, že se může zdát, že jí máme dost ve srovnání se zahraničím, to ještě není zas takový počet, nicméně je potěšující, že kromě Prahy, kde se odehrává většina festivalů zaměřených výhradně na nový cirkus nebo alespoň částečně, máme festivaly i mimo Prahu, mimo centrum, tedy v regionech. Tam bych zmínila především Trutnovský cirk UF, což je největší mimopražský mezinárodní festival nového cirkusu, ale cirkus se dostává do dramaturgie i festivalů zaměřených třeba na nonverbální divadlo, kterým je například Poličský Mindfest, který v tuto chvíli právě probíhá. Co se týče další důležité složky české novocirkusové infrastruktury, tak jsou to divadla a rezidenční centra. V tuto chvíli v České republice neexistuje s výjimkou Cirkeonu, bych řekla, žádné rezidenční centrum, které by bylo výhradně zaměřené pouze na cirkusová umění. Většinou tyto
platformy nebo scény umožňují rezidenční působení i souborům fyzického divadla nebo současného tance, čímž se nám tady krásně nový cirkus s tímto oborem propojuje. Co se týče divadel, tak většina z nich, které ve svých dramaturgiích zapojují cirkusová umění a nový cirkus, se nacházejí v Praze, ale dalším potěšujícím faktem je, že máme i mimopražské platformy, například v Ostravě, v Trutnově, také v Malovicích, v Jihlavě nebo v Plzni. Hovoříme-li o udržitelnosti a rozvoji oboru, zásadní otázkou je vzdělávání. Samozřejmě, že nový cirkus, jakožto velmi mladý umělecký obor, se nemůže rovnat baletu ani současnému tanci. Mnohokrát se prokázalo, že právě profesionální cirkusová škola je důležitým krokem k institucionalizaci oboru a jeho rozvoji. Mnohokrát se to prokázalo nejen v evropských mekách cirkusu, jako je Francie, dnes i Švédsko, Velká Británie, ale také třeba v zámořských oblastech, jako je Kanada nebo Austrálie. V České republice zatím nedisponujeme žádnou profesionální cirkusovou školou, ale dalším potěšujícím faktem je, že v posledních několika málo letech je pár studentů, českých studentů, kteří už absolvovali zahraniční cirkusové školy, například Kodaňskou akademii pro moderní cirkus, anebo v současné době máme jednu studentku a jednoho studenta v Rotterdamu na Univerzitě Godard. Zmiňuji tady České akademie umění, Damu, Jamu a Hamu, a to především proto, že jejich umělecké obory, nebo ve svých uměleckých oborech, jako je třeba nonverbální divadlo, alternativní divadlo, loutkové divadlo, tak v těchto oborech se studenti setkávají s výukou různých cirkusových disciplín, mohou se zapojit do artistických aktivit, nicméně nemůžeme to brát tak, že je to plnohodnotná cirkusová výuka, s jakou se setkáváme na profesionálních cirkusových školách v zahraničí. A na druhou stranu, my sice nemáme profesionální cirkusovou školu, jejíž absolventi by byli držiteli certifikátů nebo vysokoškolských diplomů v oboru cirkusových umění, ale Česká republika je poměrně silným hráčem na poli cirkusových volnočasových aktivit. Od roku 2008 v České republice bylo založeno a otevřeno několik volnočasových cirkusových center nebo center pro cirkusová umění, které nabízí volnočasové aktivity pro děti, mládež i dospělé, čili široká veřejnost se může v této oblasti vzdělávat. Jedním z takových center poměrně důležitých je Cirkeon Centrum pro nový cirkus, které funguje od roku 2008 v Praze, ale i na mezinárodní úrovni a věnuje se nejen vzdělávacím programům, ale také programům tvůrčím, nabízí i rezidenční prostory. Dalším důležitým pražským centrem v oboru vzdělávání mládeže je Kulturní dům Mlejn v Pražských Studulkách, ale výrazným hráčem na poli právě vzdělávání dětí a mládeže v oboru cirkusu je i brněnský cirkus Le Grando. Máme ale taková centra i třeba v Olomouci, v Plzni a také v Ostravě. Důležité zmínit, že umělci, kteří se v České republice věnují tvůrčím aktivitám, tedy artisté, ti, kteří působí v oboru nového cirkusu, se často věnují také pedagogické praxi v tomto oboru. Z těch respondentů, kteří odpověděli na naše dotazníkové šetření, ty dotazníky se dostaly zhruba k 60 lidem a vrátila se nám zpátky třetina, tak z této třetiny se pedagogické praxi v oboru cirkusu věnuje 70%. Na druhou stranu je důležité říct, že se této aktivitě nemůže věnovat úplně každý, že i obor cirkusové pedagogiky vyžaduje profesionální a zkušené lidi a v zahraničí na cirkusových školách dokonce existují akreditované obory, kde se přímo jednotlivci mohou vzdělávat v oboru cirkusové pedagogiky. Co se týče působení v praxi, tak tady bych ráda zmínila, že specifičnost českého nového cirkusu tkví v tom, že vychází z divadelního základu. To znamená, že většina profesionálů působících v oboru nového cirkusu v České republice jsou sice absolventi uměleckých oborů, ale nikoli cirkusových škol. To znamená, že se většinou jedná o herce fyzického divadla, divadla alternativního, loutkového, ale mezi ně se zapojují i profesionální sportovci, převážně gymnasté a gymnastky. Není možné určit přesný počet, řekli bychom, že se dnes pohybujeme někde mezi 60 až 80 profesionálními artisty v České republice, ale ten počet není možné určit přesně, protože se jedná o obor dost fluidní, to znamená, že řada z nich se nevěnuje jenom novému cirkusu, ale také třeba současnému tanci, fyzickému divadlu, anebo úplně jiné profesi, která primárně nesouvisí s kreativní činností.
Nemůžeme určit ani přesný počet cizinců, povětšinou se jedná o umělce, kteří jsou zde na krátkodobých projektech nebo figurují třeba jenom v jednom inscenačním projektu a většina z nich zde nemá ani rezidenci, ani daňový domicil. Co se týče věkového rozpětí, tak to je poměrně široké, protože řada umělců, kteří v oboru nového cirkusu působí, se také deklarují jako klauni a disciplína či obor klaunérie má u nás velkou a dlouhou tradici, tudíž i samotné působení v oboru se v dotazníkovém šetření se pohybovalo v rozmezí od 1 do 36 let, což je opravdu široké rozmezí. Také jsme se ptali, zda se artisté či umělci považují za novocirkusové umělce, tak je pozitivní vidět, že řekněme značka Nový cirkus nebo termín Nový cirkus u nás už zdomácněl, čili 85% respondentů se považuje za profesionální novocirkusové umělce, 10% za klauny a ten zbytek označil třeba profesi fire show. Kolik mám minut? Už by to mohlo končit. Dobře, soubory zde nebudu dlouhosáhle představovat, jenom protože jejich zástupce tady mezi sebou máme a oni se dnes ještě ke slovu dostanou, ale většina z nich, kteří ještě dnes působí v této profesi, v tomto oboru, začala vznikat po roce 2009, což je rok signifikantní tím, že vzniká soubor, který se jako první deklaruje jako novocirkusový, a to je Cirk Laputica. Tak, tady jenom pro přehled několik z nich. A už se pomalu dostáváme k výkonnostním ukazatelům, kdy v průměru čeští novocirkusové artisté během roku odehrají 50 novocirkusových představení ročně, ale v dotazníku se dokonce objevila odpověď 229 představení ročně, což je opravdu ale výjimečný ukazatel a není to úplně běžné. A ještě na závěr bych si dovolila krátce zmínit oblast příjmů v oboru nového cirkusu. Rozdělili jsme je na ty, kde jsou příjmy pouze z cirkusové oblasti, anebo na příjmy, kde jsou příjmy opravdu ze všech uměleckých aktivit jednotlivců. Čili z těch všech aktivních nebo uměleckých činností 25% poukazuje na to, že průměrný roční hrubý příjem je mezi 60 až 120 tisíci korunami ročně. A další dvě výrazné skupiny se pohybují do 30 tisíc korun ročně, anebo výrazným opozitem je skupina, která si za uměleckou činnost vydělá 300 až 360 tisíc korun ročně. Co se týče hrubého příjmu v oboru nového cirkusu, ale nejen za tvůrčí činnost, ale třeba i pedagogickou, tak 26% respondentů odpovědělo, že si vydělá do 120 tisíc korun ročně. A dalšími dvěma početnými skupinami, tak ty se pohybují mezi 240 až 420 tisíci korunami ročně. Systémové kroky ke zlepšení situace v oboru jsou, ale i přesto většina lidí, kteří v tomto oboru působí, považují náladu v oboru za velmi dobrou, nestěžují si na ní, nestěžují si dokonce ani na málo příležitostí, na které ale poukazují, a málo příležitostí nejen v uplatnitelnosti umělecké, ale třeba také v žádostech o granty. Jinak samozřejmě, co se týče systémových kroků, na které už jsem mnohokrát upozornila během své prezentace, jedním z nich je určitě institucionalizace oboru tím, že bude založena profesionální cirkusová škola, tedy vzdělávací instituce, ať už středoškolského, vyššího odborného nebo univerzitního charakteru. Dalším dobrým krokem ke zlepšení situace by bylo vybudování adekvátního zázemí, to znamená nejen performativního prostoru pro trénink, ale také pro tvorbu. A dalším krokem může být i podpora odborné reflexe v rámci aplikovaného uměleckého výzkumu na univerzitách nebo na uměleckých akademiích. Děkuji vám za pozornost a těším se na následnou diskuzi. Veronice Štefanové a požádám Alexe Bičeka, aby nás seznámil s daty z oblasti nonverbálního divadla. Děkuji. Dobrý den. Tak já vás určitě chci seznámit s daty, které si myslím, že pro tu oblast nonverbálního divadla jsou docela důležitý, protože takový výzkum se tady úplně ani nekonal nikdy v minulosti, nevím o něm, že by se získali opravdu od značné části respondentů, třeba 25% lidí, co dělá v tom oboru, nějaká data z praxe. Takže to je důležitý, já bych zároveň chtěl říct, že já sám teda, přestože tento výzkum jsem dělal v návaznosti na nějaký svůj třeba teatrologický výzkum nebo tak, pocházím spíš z praxe, vystavoval jsem katedru nonverbálního divadla,
Takže i tahle prezentace bude možná trošku spíš v takovém duchu, jak to vidím i z toho praktického pohledu. O tom ostatně je i ten výzkum. Já každopádně doporučuji, abyste se na to podívali. Nemusíte ani nutně procházet všechny komentáře, ale už jen ty grafy a odpovědi dávají hodně vlastně možnost nahlédnout do té oblasti. A co je pro tu oblast zajímavé? Nonverbální divadlo, já se vás klidně zeptám, kdo z vás už se někdy někomu pokoušel vysvětlit, co je nonverbální divadlo, jenom kdybyste to mohli zkusit zvednout ruku. No, nějaký procent rodice. A kdo z vás má pocit, že opravdu se dostal k tomu jádru a může jako přesně říct, co to teda je? No, myslím si, že tohle přesně určuje tu situaci na tomhle poli, takže z toho i vychází to studie. Já totiž, když jsem se snažil třeba sám nějak specifikovat to nonverbální divadlo nejen pro tuhle studii, tak jsem se v různých obdobích snažil třeba najít nějaké spojitosti ještě prostě z teoretiky, z první republiky, s Honzlem, s Mukařovským, někdy jsem na to šel přes Dekru a někdy mě to zajímalo, co si o tom myslí současné osobnosti v různých rozhovorech a tak, které prezentují ten obor. Ale vždycky to bylo úplně jinak a já si myslím, že nonverbální divadlo je potřeba vnímat naprosto v kontextech těch dalších divadelních všech oborů a žánrů. A že samo o sobě je to prostě to, co to je. Je to divadlo, jehož těžiště je vlastně v komunikaci nebo působení na diváka beze slov. A tak bych to vyjádřil. Samozřejmě, pro účely téhle studie bychom se s tím nemohli spokojit, takže aby jsme nezasahovali tolik do toho tance a tolik ani třeba do jiných oblastí, tak jsme vymezili tři takové hlavní oblasti. A ty oblasti byly klaunérie, pantomima, fyzické divadlo. Dali jsme tam teda možnost i na jinou odpověď, takže jeden respondent odpověděl tanec gesta, ale to nemám úplně prostor moc komentovat, protože jsme nemohli zjistit víc o tom. Ale asi nejproblematičtější by mohlo být to fyzické divadlo. A ono je přitom docela zásadní, protože ten termín se v poslední době podle mě hodně omílá i v oblasti toho nonverbálu, že dřív na to stačilo ještě ta pantomima a eventuálně ta nonverbální klaunérie. Ale má to svůj důvod, protože ti performéři fyzického divadla nejenom z tanečního pohledu, ale i opravdu z toho divadelnějšího pohledu, podle mě v Česku máme tuhle tradici. I u těch souborů, jako Teatr Nového fronta, Continuo a Farma v jeskyni, myslím si, že tam nemůžeme mluvit čistě jenom o té taneční prezentaci. Tak opravdu to fyzické divadlo se učí na těch katedrách, ať už na JAMU v Brně, že jo, nebo na katedře nonverbální divadla v Praze. A ti mladí interpreti tíhnou často k tomuhle pojmenování a proto si myslím, že polovina těch respondentů se označila vlastně především za performery fyzického divadla. Takže to je docela zajímavé. A to opravdu jsou performeři, kteří se běžně vyskytují třeba i v oblasti pantomimy, jo, nebo té nonverbální klaunérie. Takže to opravdu nejsou až tolik průniky s tancem. Takže fyzické divadlo v tomto dominuje. Samozřejmě i tu pantomimu je potřeba vnímat v nějakém kontextu, protože hlavně díky Radimovi Vizváry se teď hodně rozšířila, ale, nebo povědomí o ní, ale opravdu nejde o pantomimu Fialkovského ražení nebo nějakého klasického, ale o opět nějaké inovativní postupy, které se objevují právě skrze to, že se ten obor může střetávat s jinými žánry. I třeba, že jo, ten Vizváry opravdu dělá ve spoustě jiných oblastí, takže ten obor se inovuje právě v tom kontextu a myslím, že to taky historicky vždycky bylo. A to je důležité si uvědomit. Takže to jsou takové náznaky o tom, co vlastně ten výzkum mapoval. A kdybych měl být ještě praktičtější, tak většinou to byli absolventi tedy kateder nonverbálního divadla na HAMU v Praze nebo JAMU v Praze, ateliéru fyzického divadla. Takže tak. My jsme se teda nezaměřili na studenty, zaměřili jsme se na profesionály, kteří buď nestudují, nebo už mají tu školu vystudovanou. Myslím si, že určité procento studentů působí dost i v tom už profesním zavedeném světě, ale pro potřeby tyhle studie jsme je vynechali. Tak já bych vám chtěl přednést nějaké údaje k tomu zajímavé, co jsme teda z téhle oblasti zjistili, z té pantomimy, klaunérie a fyzického divadla, že průměrná doba působení v oboru je 10 let,
a že 45% respondentů se živí i mimo oblast divadla a umění. To je myslím naprosto zásadní, protože opravdu většina těch interpretů prostě z nějakého důvodu není schopná se uživit přímo v tom oboru a dělají to z toho vztahu k oboru. Nicméně 90% z nich se označilo za umělce, takže oni se považují za profesionální umělce. Jenom prostě spíš tou finanční situací nebo hmotnou jsou nuceni se pohybovat i v jiných oblastech. No a 70%, to je opravdu zajímavý údaj, 70% těch lidí vlastně napsalo nebo uvedlo, že se věnují nějakým způsobem pedagogické činnosti, což opět je hrozně zajímavé, jenom teda 10% z nich má nějaký stálý interní úvazek někde, jo. Většina učí spíš příležitostně na různých kroužcích, festivalech a tak. Ale přesto vlastně ještě další údaj s tím zajímavý, 35% těch lidí vlastně uvedlo, že jsou další profesní budoucnost v tomhle oboru si představují jako pedagogové. Takže opravdu většina těch lidí má představu, že nějakou dobu budou hrát a pak budou především pedagogy. Samozřejmě to není udržitelné pro všech, ani pro těch 35% lidí. Ale opravdu ta snaha podle mě i značně s tím hmotným zajištěním souvisí nějak se dostat, stát se pedagogem a pracovat v tomto oboru tímhle způsobem. Mám 4 minuty, tak to je skvělý. Já myslím, že mám už jenom 2 slajdy, takže to zkrátím. Myslím, že v tom případě zmíním, že tedy jeden respondent, no tohle si můžete přečíst sami spíš, co mně z toho přijde důležitý, že průměrně ten respondent odehraje 50 představení ročně, což je tak zhruba 1 týdně, takže opravdu v tom oboru není to úplně ideální na uživení, když to je 1 až 3 tisíce za reprízu a jsou tam minimální honoráře za nastudování. Ty průměrné data z toho, kolik si vydělají, bylo, že 100 až 120 tisíc vlastně ročně tím reprízováním. Jo, takže opravdu je pochopitelný, že potom aspoň těch 45% pracuje i v jiných oborech, aby se uživilo v téhle oblasti. A co je zajímavý u postojových otázek? Hodně často zmiňovaný bod bylo, že je potřeba zvýšit platy vysokoškolských pedagogů. Což si myslím, že je teda situace, která není daná jenom nonverbálnímu divadlu nebo divadlu, myslím si, že obecně bychom si to všichni přáli. A že je to značný nedostatek, který ale prostě nesouvisí jenom s tím oborem. Nicméně se to opravdu objevilo jako jedna z nejčastějších poznámek postojových k tomu, jak by se dal ten obor zlepšit nebo mu nějak prospět. A zajímavý taky, že 80% respondentů má pocit, že ten obor roste, tudíž opravdu věří tomu, že se podílí na umění, které vlastně tou kvalitou přispívá čím dál víc té společnosti a zvyšuje svou úroveň. No a taková drobnost, že ty profesní organizace zajímají, že opravdu tady dominuje Cirkeon i v téhle oblasti. A to opravdu jsme neoslovovali lidi, kteří se především zaměřují na nový cirkus, ale 95% z nich zná nebo nějakým způsobem se často vyskytuje v Cirkeonu a u těch ostatních profesních organizací to bylo buď 50% nebo i míň. Takže opravdu Cirkeon tady jasně v tomhle dominuje. A já bych k tomuhle ale chtěl říct, tyhle data si zjistíte samozřejmě v té studii. Ale co mě přijde zajímavé, ono totiž ten průměrný věk nebo průměrná doba působení v oboru 10 let, je to tak zvláštně nějak naplněné, že i já jsem 10 let byl v oboru a teď jsem se posunul úplně jinam a dělám coaching a nějaký duchovní věci a tak a vlastně profesně. A přijde mi zajímavý, když se to má vnímat v kontextech, že bych k tomu chtěl říct, že vlastně je to i taková věc k tomu vzdělání, že jsem si skrze tyhle jiné oblasti, které jsem si teď v posledních letech vyzkoušel, skrze ten osobní rozvoj, uvědomil, že vlastně, to je samozřejmě moje zkušenost a můj názor, ale že až tak nezáleží na tom, co se snažíme předat, nějaký intelektuální konstrukce, nebo jaký vlastně schémata, nebo teoretici by potvrdili, už jsem dneska taky slyšel, že semiotika taky už jako není až tak aktuální pro tu interpretaci divadla. A opravdu, já si myslím, že se posouváme do doby, kdy klíčový je ten fenomén, je to bytí herce na jeviště. I co jsem z praxe poznal všechny špičkový klauny a i ten třeba Vizváry u té pantomimy, opravdu klíčová není ta
konstrukce, ta reflexe doby a tyhle všechny věci, které se ty lidi snaží předat. Opravdu si myslím, že to, co nejvíc působí, je návrat k tomu až rituálnímu smyslu divadla, návrat k tomu šamanismu, návrat k tomu čistému bytí na ješti. A v tomhle si myslím, že je úžasný, to je samozřejmě za mě, ale na to se soustředit u toho vzdělání, jak vlastně rozvíjet tu osobnost toho člověka a to čisté bytí člověka, ať už na jevišti nebo v životě jinak, jak se pročišťovat, jak procházet zkušenostmi, které opravdu nějakým způsobem umožňují tomu člověku působit na lidi v té čisté fenomenální formě, protože my se tady můžeme bavit o tom, jak zlepšit nějaký předměty a jak z ministerstva dostat peníze jinam nebo tam, ale myslím si, že to všechno má jenom tu menšinovou hodnotu a ta většina je, jak vlastně přivést ty osobnosti do toho oboru a vlastně i v těch malých interpretech zažehnout nějak ten vnitřní plamen, co má třeba ten Vizváry, nebo co mají jiní ty úžasní interpreti, to fenomenální přítomnost. Pro teoretiky vlastně taky, myslím si, že reflektovat tuhle složku existence na jevišti je strašně přínosný a i z těch jiných oborů, co teď studuju osobní rozvoj, myslím si, že ta společnost se tam posouvá a že to je to, co má ten opravdový smysl. Tak. To je totiž taková tečka. Já totiž naposledy tady mluvím před váma ještě jako divadelní vědec, já už jsem se toho oboru vzdal. Takže já děkuji Janě. Já děkuji Alexovi.